moc rychle, Maťulko. Pojď spolu, jo? Podívej. Kus. Jo? Tak pomalej, ano? Jo. Tak to zkus znova sám, jo? Jak to, že to udělal takový hustý? Šup. Dobrý dál. Maťko, dívej, první si to daj sem, úplně blízko, jo? A teď pojedeš pěkně pomalučky doleva, jo? Pomáhaj si tu... Ukážeš mě to, prosím, doopravdy. Ne, to už tíneš. Prosím. Pusto. Podívej. Spolu zase, jo? Počkej. Zavři si kuku. Dívej, dáš si to sem. A drží. Ano? Jo, já, že to uděláme celé. Ne, zbytek udělaj sám. A pěkně pomalučky jeď, aby to udělal takovou pěknou huseňku. Jo? Jo, dívaj, Mati. Tady si daj ruku, tuto jednu, tuto. Tak. Opřeš si to o ňu. Pěkně pomalučky jeď. Tak zkus ještě. Kde tam jedeš do kopce, čověče? Tak zkus ještě. To jsem do něj drznul. No tož důle, baže. Pěkný kouťáček. Jsi daleko. To bylo co? Na vrch.